Tomáši, Plzeň zavítá v 21. kole na led Hradce Králové. Jaké utkání ty osobně očekáváš? Tak očekávám asi tak, jak stále, že prostě ten super bude velmi kvalitný a naozaj musíme dát do toho všetko, aby jsme za 3 body išli domů. Zdá se, jako by letos Hradec Králové byl vaším oblíbeným soupeřem. Hráli jsme s ním už 2x doma, pokaždé jsme vyhráli. Třeba osobně tobě sedí jeho styl? Ťažko povedať, či mi sedí. Proste naozaj každý jeden zápas je tu náročný. To, že sme s nimi vyhrali 2x, takže za to som veľmi rád a dúfam, že v tom budeme pokračovať. My sme taky moc rádi, že sme s nimi vyhráli. Nicméně to poslední domácí utkání si rozhodl ty svým golem ze 3. třetiny. Plánuješ něco takového zopakovať, viď? No určite plánujem, len aby mi to vyšlo. Nie, tak naozaj ako... Bol by som veľmi rád, keby sa niečo také podarí, ale keď nie, tak naozaj, keď spravíme 3 body, tak budeme všetci veľmi rádi. Po reprezentační pauze ty zápasy jdou hodně rychle za sebou, hrajete 3 do týdne. Jak jste na tom se silami? Myslím si, že v pohodě. Ako naozaj tých zápasov je dosť veľa, ale akože netrenujeme nejak extrémne. Naozaj trenér to prispôsobuje tomu, že prichádzame domov, dajme tomu neskoro večer. Takže ty tréninky jsou není dlhé a myslím, že jsme v pohodě. Stejně tak rychle, jako chodí zápasy za sebou, konečně sbíráme i výhry. Změnila se třeba nějak diametrálně nálada v kabině? To je jasné, že je cítit, že je to lepší, keď vyhráváme. A doufám, že se nějak posuneme v té tabulce, takže naozaj myslím si, že tyto výhry nám pomohly psychicky. Tak jo, hodně štěstí v Hradci Králové. Děkujem pěkně.